Dobrý den, přátelé. Dnes tu pro vás mám něco opravdu exkluzivního. Jedná se o mezinetový byt 5KK přímo zde na Krkonošově náměstí. Pojďme se na něj podívat. Podobnou nabídku na realitním trhu nenajdete, proto nepropásněte příležitost. Zavolejte, domluvte si prohlídku. Jmenuji se Honza Kysík a rád vám to ukážu osobně.